Co to? Pomozte mi, kde kurva jste? Pojďte mi pomoct, idioti! Pomoc, ten bastard jde po mně! Dělejte, chce mě sejmout, pomozte mi! Zabiju tě, parchante, jakože jsem Morello. Kdo si kurva myslíš, že seš? Teď chcípneš ty Salieriho teplouši! Já, ty sráči, zabiju tě! Tohle si fakt posral. Ty svině, teď poznáš peklo. Brzo za tebou pošlu toho tlusťocha Salieriho. Zhebni ty sráči. Nemám střelivo. Došli mě kurva náboje. Do hajzlu jsem bez nábojů. Zatraceně už nemám náboje. Já tě roztrhnu. Rozbiju ti tlamu. Rozmátím ti držku. Dostanu tě i holejma rukama. Tak pojď. Střískám tě do němoty. Já tě sejmu. Vyříznu ti srdce. Chcípni už. Ty svině, ty hajzle, zabiju tě. Ty skurvisinu, vyřežu ti svý jméno do ksichtu. Vymlátím ti duši z těla. Do prdele. Na, pomoc! Hej, dávej bacha, něco jsem slyšel. Něco jsem slyšel, takže dávej bacha, troubo. Neslyšel jsi něco? Pomoc! Pomozte mi, debilové! Pomozte mi, vy blbci! Pomoc! Kde jste, kreténi? Sakra, jde po mně, pomoc! Nezabíjej mě, prosím tě. Nedělej to. Můžeš se přidat k nám. Nechceš přece, aby se ti můj bracha pomstil? Mě chce zabít! Ne, já ještě nechci umřít! Já, zachraňte mě! Ukaž se, zmetku, kam ten parchant zmizel. Seš posraný až za ušima, co? A kde seš ty, Salieriho sračko? Vylez, stejně tě dostanem. Jo! Jo! A máš to! Ha! Jo, jsem dobrý! Jo! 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 Bracho, já ještě nechci umřít, to přece nejde. Ty hajzle, zavolej doktora, zaplatím ti. Tak tady seš, mám tě. Ha, tady tě máme, je tady. Tady je, zapte toho hajzla. Kde jste, tady je ta svině. Kde jste, tady je ta svině. Co zase je, neschopáci? Co zase je, neschopáci? Co se to kurva děje? Huh?